je můj kamarád a já ho budu trolit děsivým Giant Alex modem. Je strom konečně, tyjo, ten vytěžím a vykraftím si nějaký nástroje, vytěžím. A někde je bouchal, tady jsem ho neviděl od začátku, jsem se připojil. Tady jsem, kámo, já jsem tady za tebou. Čau, já tady těším, už něco našel? Ne, když teď začínáme, ještě jsem nic nenašel, hele, těším se, až teď dneska budeme spolu hrát, každopádně já teď musím jít, mamka mě volá na oběd, víš, takže já teď tady chvilku nebudu, jo? Lidi, já si jenom dělám srandu, já si hledám výmluvu pro to, abych se mohl připojit jako Giant Alex a vyděsit ho. Jo, tak já zatím vytěžím tady nějaký dřevo a vycraftím ti nástroje a pak se připojím. Jo, to seš hodnej, tak zatím. Čau. OK, takže já se teď odpojím, lidi, a jdu si změnit skin na Alex, jenom na klasickou Alex, Giant Alex tam dám až potom, uvidím, jak bude reagovat na normální Alex. Tak, tady mám plenky, udělám si krafták, tak, bohužel bude mít radost, že jsem toho chtěl dělat tolik. Sekirky. Takže já už jsem tady za Alex, zatím normální, potom jí zkusím třeba změnit velikost a jak můžete vidět, tak name tagy jsou schovaný, tady speciální mod, aby nepoznal, že to jsem já. Já si teď zapnu voice changer a budu dělat, že jsem Alex. Božku, ahoj! Kdo seš? A kde bouchal? Kdo seš vůbec? Já tady jenom hraju, tak si mě nevšímej, dík za dřevo! Asi ahoj, já tady... Co děláš? Nech mě! On je hodně zmatený, lidi, protože já jsem říkal, že to je jenom náš server, kde hrajeme jenom my dva a teď je tady Alex. No, tak já ho asi nechám a zkusím si změnit velikost, nebo ještě mu dám takovou otázku. Božku, nechtěl bys se mnou chodit? No, asi ne, já tady se radši budu kraftit dřevo, ty mě nezajímáš. O, tak jo. OK, lidi, teď ho nezajímám, uvidíme, jak bude reagovat, až se zmenším. Tak, teď už mám tady dřeva a teď musím nějaký baráči tady u vody si postavím podlahu, tak. Bůh bude překvapený, kolik práce jsem udělal. Koukejte se, jak jsem malej, jo. Jsem úplný skřítek. Tohle je pravý opak z Giant Alex, takže až teď bude Giant Alex, tak si myslím, že bude hodně v šoku. Uvidíme, co řekne na klasickou mini Alex. Dám si kreativ, protože jinak se nemám jak dostat nahoru, snad si to nevšimne. Vyletím nahoru, nedívá se sem, nedívá. A jdu k němu. Rychle, dokud je ke mně zády, rychle. Hej, Božku, tady jsem. Co je za... Tady? Co se ti stalo? Jak ty jsi tak malá? Takhle jsem vypadala i předtím, ty jsi mi postavil barák, díky! Ne, to je můj barák s bouchalem, běž pryč, tady jenom co dělá. Vypadni, to je můj barák! Ne, to je můj... Vypadni! Ty vypadni, tak. A jsme mít klid konečně, jo, je hrozně otravná. Tohle jsem tady nečekal, že mě zabije, já jsem žádnou zbraň neměl, lidi. Každopádně myslím si, že už začíná být trošku naštvaný. Napadlo mě, že nejsou tady jenom klasické věci, jsou tady i zbraně. A že bych si vzal třeba nějakou pistoli a z dálky mu zkusím ten barák trošku dostřílet. Doufám, že mě nevidí. OK, teď slyšel asi výstřel. Halo? A mám tady ještě speciální mod, který pustí takovou mega děsivou hudbu, takový strašně děsivý zvuk, takže zapínám. No a co to je za zvuk? Ne, co děje? Nějaký zemětřesení nebo baráček tady? To, nech toho někdo. Děláš ty, Alex? Já bych si to nedovolila. Já tady jenom tak chodím. Tak už běž pryč, já tady tě nechci u svého baráčku. Cože? Tady ti někdo udělal díru. Tak neviděl jsi, kdo to byl? To já vůbec nevím. Znovu pouštím ten zvuk. Co to je? A já se bojím. Já jsem radši schovat do baráku, tak se měj hezky ve vodě. Ahoj. A nemůžu tam jít i já? Ne, to je můj barák, ticho. OK, lidi, tak když vidím, jak je zlej, tak s tím trollingem určitě nepřestanu a musím ho pořádně vyděsit. Já se půjdu schovat trošku víc do dálky a teď si opět změním velikost. Třeba na takovou, ať jsem jenom o trošku vyšší než on a já se mu budu smát, že je malinký. A ještě bych mu mohl trošku víc rozstřílet ten barák. Vzal jsem si tady tuhle tu M4. Koukněte se, jak rychle střílí. Mega, takže to bude dobrý troll. Hej, Božku! Jo, můj kámoš se jmenuje Božek, já nevím, jestli jsem vám to říkal. Hej, Božku! No, co potřebuješ? Ježiši, ty seš malej, ty nejíš nebo co? Ty jsi nějak vyrostla, no posledně. Teď už se mnou nechceš chodit, když jsem vyšší, ale barák je můj, tak vypadni. Ne, ten je můj, ten nepadl, pryč. OK, ten... promiň. Lidi, já se teď zmenším, tak aby mě prostě neviděl, koukejte se na to. Jo, nemá šanci mě vidět, jsem tady v trávě, zapnu ten děsivý zvuk a začnu mu střílet do baráku, takže teď. No,
co, ne, schovám za barák, co, ale co seš ty? Hej, co se stalo s tvým barákem? Tady někdo dom po mým baráku střílel, a to je hrozně strašidelná hudba, Alex, nevíš, kdo to byl? Tak to já vůbec nevím, já jsem jenom běžná Alex, co si tady tak chodí po světě a hraje Minecraft. Já bych si tohle nedovolila, ale. Jo, tak že mě pomáháš a jestli někoho uvidíš, tak mě řekni a společně ho nějak porazíme, aby nás tady neotravoval. A když se nám to podaří, tak tě nechám bydlet u mě. Jo, okej. Já jsem teď něco divného slyšela. Že jo, já to taky slyšel, ale nevím, co to je pořád. Lidi, on je úplně hloupej, když jsem vystřelil pár bloků od něj. Taky nevím, hele, já jdu pryč, tak čau. Tak čau, tak já tady můj zničený baráček jsem ho opravdu. A já nevím fakt, co se děje, protože ta Alice se vždycky tak divně objeví a pak zase zmizí. No ale asi o tom neví, no, tak já jí budu věřit. Vytěžím si nějaký plenky na opravu a budu dělat jako, že je všichni v pořádku. Hlavně, že se nic nestalo. Koukejte se, hodím na sebe invis a koukejte se lidi, on už s tím barákem si dost pohnul, má tam střechu. Tyjo, vypadá to dost slušně. Tak, já si připravím vchod do podzemí, abych natěl nějaký stone. A bohle se bude divit, že už mám kamenný nástroje. A já jsem se rozhodl, že musím hodím takovou sochu. Jo, prostě pár takovýchhle divných soch před vchod. Uvidíme, o můj bože, aby mě neviděl, tak. Teď zapnu tu děsivou hudbu, třeba vyběhne Ben, tak? Co to je? Co děje? Koukejte na něj, lidi. Halo, je tady někdo? Alex, bouchale, halo, nevíte, to není vtipný, nebo nějaký pranky tady děláte na mě, halo. Lidi, koukejte se, on vůbec neví, co to má být, protože tyhle ty suchy normálně v Minecraftu nejsou, to asi všichni víte. Jak tam běhá, on je ničí? Nějaký dar od bohu nebo? Tak já to vytěžím a budu vypadat jako jsem bohatý teď. Božku, co to tady máš? To jsou sochy, já jsem je tady našel, tak si udělám v cave hot. A jak si myslíš, že tady ty sochy jako vzali? No tenhle server nějaký prokletý, já vůbec nevím, co tady děje, ale prostě mě mizí baráček, nějaký divný výstřely a pak tady hudba hraje a objem tady sochy, to je nějaký hrozně divný ten server tady. Ale kdyby tady nehrál Boucha, tak už tady dávno nehraju, ale on říká, že se vrátí z oběda za chvíli, tak ne, to nějak vyřešíme tyhle problémy. Jasný, no nic, tak já zase půjdu, tak ahoj. Ahoj, tam pořád chodí to nevím. OK lidi, myslím si, že je na čase ten trolling posunout na trošku jiný level, jo? Teď ještě neví, že já jsem ten, kdo trolí, až budu Giant Alex, tak bude vědět, že jsem to já, přepůjdu vidět. Každopádně teď je čas mu ten barák trošku víc rozstřílet. Mohli jste vidět, že už finišuje, takže já si myslím, že bychom mohli zkusit třeba raketomet. Tak, už mám tady první stone, udělám si stone pickaxe, tak. Lidi, koukejte se, on něco kraftí a já mu tam střelím tohle. Koukejte se na to, tady je všude kouř. Co to je? To je nějaká tma hrozně, co tady? To se nedá dýchat, tady je hrozně moc kouře. Fuj, já tady do baráčku vlezu, že tady nepoje tak tolik cítit a dusím, fuj. Koukejte se na to, tady je to úplně celý zakouřený, chudák můj kámoš Bořek. Tohle se v Minecraftu jenom tak nevidí, ten musí být hodně vyděšený. Co to je, to šedý to duchové, nebo tě někdo straší, nějaký prokletý server, nebo halo, duchové, já jsem nic neudělal. Zkusím pustit tu hudbu, tak. Na, já, duchové, už jste pryč, já jsem nic neudělal, jo. Když jsem se asi někým spletl s nějakým jiným hráčem, já bych nikomu neublížil nikdy, já teď stavím baráček a jsem šťastný, takže mě nechce. Prosím. Myslím si, že bychom tam měli zkusit poslat další raketu. On je hodně vyděšený, lidi. O můj bože, až si tohle všimne, tak si myslím, že bude hodně v šoku. Kdo se to tady vzalo? Halo. Já tam teď přijdu a budu mnohem větší, uvidíme, jak bude reagovat. Božku, jsem tady. Ty jsi zase vyrostla, nebo? Ne, to ty se zmenšil, ne? Ne, já tady mám baráček a ten je pořád stejně velký. Ty jsi vyrostla, ne? Fakt? Jo, když jsi hrozně obrovská. Jo, no mě ani nepřijde, to já nevím. A neviděl jsi, kdo tady udělal takovou spoušť hroznou? Zkusím mu trefit barák, lidi. Tím se strašně těžko zaměřuje. Yes, tak? O, tak tohle je hustý. Naschle si to nějak všimne. Co se to tady děje? Božku! No, ale nevíš, co to bylo za zvuky divný? Tady, co to je? Ale... Koukněte se, budu takhle bombardovat. Naschle, jak bude reagovat.
Hej, Alex, nevíš, co se děje? Alex, kde seš? Já tady se děje něco divného a já nevím, mě tady někdo poklal tenhle server podle mě a my musíme ty duchy odtud vyhnat. Já se tady taky začínám bát, já se asi odpojím. No, já bych se taky odpojil, ale ten bouchat se každou chvíli už vrátí, protože už mít nejméně půl hodiny a už by mohl být naspátek. Lidi, on pořád čeká na mě, kež by věděl, že ho celou dobu trolím. Teď pustím ještě znova tu hudbu, tak? A co to je? Já ho teď zdrám pryč, čau! Ne, já teď budu sám, nic se neděje, všechno je to v hlavě, tak když se nic nebude dít, tak nebude se nic dít. Lidi, ještě předtím, než se připojím jako Giant Alex, tak mu ten barák určitě zničím, já to takhle nenechám. Myslím si, že tahle ta raketa by mohla být ideální. Doufám, že je vevnitř, já mu to jdu odpálit. Bum! Zdrám! Já mi vzal můj baráček, naštěstí jsem přežil, protože jsem byl v podzemí, ale tady ty... Halo, je tady někdo? Alex! Zkusím znovu pustit tu hudbu. Na, to je hrozný tady to místo. Já tady chci jen pouchalem hrát na serveru a odpočívat a tady se straší, já nevím, to je nějaký prokletý biom tady. Kde máš baráček? No tady strašilo a byla tady hrozivá hudba. Fakt? A já jsem byl v podzemí a najednou jsem chtěl vylézt, ale... Byla obrovská rána a ten barák zmizel. To tak to je hrozný, hele, já už budu muset taky jít pryč. Tak ahoj zatím. No, tak ahoj, když ty nechci být se mnou, tak no, ale já tady s tím místem končím, tady není. Já jsem stavil hodinu barák a úplně celý zmizel, já jdu tam do tý. Lidi, myslím si, že trolení jako klasická Alex bylo dost, takže on si teď myslí, že Alex je v pohodě. Ale já tam teď přijdu se skinem Alex, ale od krve, se skinem Giant Alex. Tak já z toho místa odcházím a nepokojím se nějakou vesnici. Tady. Takže já už jsem tady jako Giant Alex a uvidíme, jak bude reagovat, až mě uvidí. Protože předtím mě viděl jako normální Alexu a teď jsem jenom Giant Alex, ale malá, jo? Potom se zvětším, abych to vystupňoval. Tak, já se jdu. Je, a Alex? Stalo se ti něco? Já ti nerozumím, Alex. Já budu dělat, že jsem úplně mimo. Nasvále bude reagovat. Ne, pojď ven, Alex, pojď. On mě zachraňuje, to je od něj hezký, to, že se o mě takhle stará. Počkejte, já něco udělám. Co chci, Alex? Kam jdeš? Alex! Vrať se, Alex! Pojď sem. Co potřebuješ, Alex? Už je ti líp? Nebo... Ne, ale ne! Nech to je nebezpečný, to nedělaj. A teď prostě odejdu, lidi. Alex, ty kam jdeš, nebo Alex? Vypadně. Ahoj, tak se uvidíme někdy, jindy. To je hrozný místo. Za to může to místo, kde jsem byl. A já půjdu pryč a už ji nikdy neuvidím a budu mít klid na o to, co děje, to je úplně hrozný. OK, tak nevím, co si teď o mě myslí, jo, protože jsem se choval fakt hodně divně, jo. Ale prostě musíme ho trolit víc. Takže já si dám teď kreativ, vezmu si nějakou zbraň a ještě trošku po něm zkusíme střílet. Třeba nějakou sniperkou, že bych ho odstřelil na dálku, to by mohlo být ideální. Tak, tady mám před svou vesnici, konečně nějaký místo pro nový start, zapomenu na všechno, co tam dělo. A bouchal si bude myslet, že tady hraju už 2 hodiny a že jsem chtěl vybudovat nějakou vesnici. Koukejte na něj, lidi, já ho sejmu sniperkou. OK, mysnul jsem. Tak! Co to bylo? Ten blesk, kdo mě uhodil asi, nebo co mě zabilo? Tam je ta vesnice, já tam podívám znova, ale radši se schválím do toho baráčku, protože tam se asi straší, tak já ten vylutím a zase půjdu dál. Lidi, docela by mě zajímalo, co si o tomhle teď myslí, protože to bylo fakt divný a já jsem umístím pár těch soch, abych mu dal najevo, že se tady děje něco nepřirozeného. Rychle než sem přijde, tohle jsou nějaký jiný sochy, tyhle mají nějaký rakety v rukách, dáme tady po celé vesnici, aby prostě věděl, že tenhle server není normální, jo, že tohle prokletý server, já si myslím, že on se docela dost bojí, lidi, abych vám řekl pravdu. Já bych se tam taky bál, kdyby mě tady trolila Giant Alex, nebo malá Alex, ale s takovým obličejem.
víte, jak to myslím. Dám si Spectator a jsem zvědavý na jeho reakci. Tak ne, ty jsou zase ty divný sochy, ty. Duchové, pokud mě slyšíte, tak já tady nic nechci dělat, já si jdu pro věci a půjdu pryč a budeme kamarádi. Jo, ne, jo, já omlouvám se, ahoj, já tady postel, já, ne, nech mě. Lidi, on, já jsem hned nad ním, doufám, že mě neuvidí. A co se tady děje? Božko! No, co, ale, už jsi v pořádku? Co? Co vidíš tam nahoře? Tam nic není. Otoč se! Co vidíš? Koukejte lidi. Pam. Po mně házíš vajíčka. Já si jdu já tam letu zatím! Ahoj. To je hrozně děsivý server, já nevím, co mám dělat. Já potřebuji už toho bouchala, on mě ochrání. Tady před těmi věcmi. Já se na tom serveru sám bojím a já to vám, že bouchala přijde, protože mě to bez nic nezvládnu. Mám hrozný strach a každou chvíli mě vždycky něco přepadne. Lidi, teď už jsem trošku větší, pořád nejsem Giant Alex, ale jsem taková Big Alex, jo, tak bych to asi řekl. Uvidíme, co na to řekne. Božku, Božku, kde pak seš? Alex? To jsem já. Nějaká velká, ne? To nevím, já jsem normální. Co se s tebou děje? Vždycky vyrostej a přeš celá od krve. Takhle já normálně vypadám. Lidi, teď párkrát změním den a noc. Alex? Co je? Vidíš to? On se mění den a noc? Vidíš to, Alex? Když je celou dobu den. Ne, není, Alex, já... Teď zapnu děsivý Alex. Zvuk, tak. Když je celou dobu den, já nevím, není. O čem to mluvíš. Slyšíš ten zvuk? Nevím. Alex, jsi v pořádku. Ne, nech mě, bych dělal ode mě, bych pryč. Já se bojím, nech mě. Okej, tohle bylo hodně divný, lidi, já si myslím, že ten bude mega vyděšený. Jdeme ho trošku vyděsit, takže po něm budu střílet. Já budu jakoby opodál té vesnice a trošku mu ji rozbombarduju. Tak, nastřílíme to tam, aby tam měl všude dostatek tady těch plamenů. Nás tak na to bude reagovat, až to uvidí, až vyleze z baráku. Co to je za zvuky, tady něco hoří, nebo... co se to tady stalo? Proč to tady požár? Zapálil? Ty jsi hroznej. Já, to jsem neudělal já, ale... Ty jsi hroznej, vypadni, už tě nechci nikdy vidět. Ne, to jsem nebyl já, ale... Tak to uhas. Věř mi, ale já to nezvládnu. Tak, nastřílili tam ještě pár dalších lidí, on nevidí, že to střílím, já přece jsem schovaný za kopcem. To je hrozný, já tady chtěl bydlet, já nevím, co se děje s vesnicí. Já tady nejdu si kovárnu a vylučím to tady a teď se rozloučím. Lidi, ještě to tady trošku víc vytrolím, já tady udělám prostě jako obří díru, koukejte se na to. Já udělám tady obří díru do země, to nevím, jak na tohle bude reagovat, je to fakt divný. Až tohle uvidí, že se tady stalo, potom si ještě zvětším velikost, tohle je extrémně prokletý. A tam dole se budu nacházet já o trošku větší, tady dokonce díra pod bedrock. Tak to bude mega překvapený. Tak já se naposled podívám na svůj starý baráček a zamávám. Co to je za obrovskou díru? Ale? Mama! Ty jsi tam dostala? Spadla jsem! Potřebuješ bloky? Ne, vypadni pryč, to je tvoje chyba. Já se jdu zabít. Ne, nezabij se, já ti pomůžu, tady mám ne. Bloky. Alex, já jsem nic neviděl. nic se nestalo. Ne, v pořádku, la, nic se neděje. Doufám, že už se bouchal vrátí a ta věc mám dělat, tady je to úplně hrozný. To je nejhorší server, na kterém jsem kdy hrál. Tyjo, už jsem ušel hrozně hroznou dálku a tady už ty duchové snad nebudou a bouchal mě tady najde, já můžu souřadnit se, tak. Hej, Božku, Alex? Jak se máš? Jsi obrovská, Alex. Alex, jsi v pořádku? Alex, slyší? Lidi, ten si musí říkat, co se to tady pro boha děje. Cože, Božku, já jdu pryč. Jo, tak ahoj a už se nevracej. Počkat, tak střelíme mu tam pár smouků. Bum, bum. Co se děje? To mě zase ty duchové, nebo co to je? Co se to tady děje, Božku? To jsou duchové asi a... Já to tady nebudu ani minutu. Proč, Alex, nenechaj tady samotnýho. Já se bojím duchů. To mě asi dobří duchové, ne zlí, oni třeba chtějí nám dát diamanty třeba. Ty kecáš, já zdrám. Ne, a
Ne, proč mě tady ta Alexnegala samotnýho, já se hrozně bojím. A ten bůha se pořád už nevrátil z toho oběda a měl hal, nebo tady na něj čekám už 2 hodiny, mám tady hrozný strach, celý se klepu a ty mě šikanuje nějaký prokletý server, nějaký duchové divin, se hrozně bojím, já jdu schovat pod zem, mě nikdo nebude hledat a bum. Lidi, teď jsem ještě o dost větší Alex, nevím jestli už takhle je velká giant Alex, ještě se potom zvětším víc a mám tady připravenou speciální raketu, kterou pak odpálím, vypadá to mega děsivě. To bude asi finální troll. Každopádně já teď se ještě budu chovat chvilku hezky, nebo jakože před ním hezky, já ho celou dobu trolím a portnu ho na sebe. Je, co tady děláš? Alex, ty jsi našla nějakou novou vesnici? Jo, to je moje, můžeš tady bydlet se mnou. Jo, tak to je super, ty jsi hrozně hodná. Já jsem měl svou dobu jen smůlu, jako než nějaká dobrá věc mě potkala. Tak to děkuju. V pohodě, tak si zalez do nějakého baráku, prej má pršet. Jo, tak to děkuju, že jsi mě řekla, že má pršet. Já si to myslím, říkali to v počasí. Ahoj. Lidi, já ho teď zabiju komandem. Co to bylo, když mám věci? Jo a rovnou jsem mu vymazal věci. Počkat, já počkám, než zaleze do baráku a potom začnu po téhle vesnici z vrchu střílet. Koukejte se na to. Alo, to je, ne, nech mě ty divná věci, duchové, někdo, něco. Koukejte se na to lidi, ten se musí hrozně bát. Co se děje, ne, co se děje, nech mě prosím už, ne, mě to fakt nebaví už, nech to, da, to, já nechci už, nech mě prosím. Koukejte se na to, jak je vyděšený lidi, a to ještě nejsem Giant Alex. Aspoň jsem na původním místě a ne tam na tom prokletém. Třeba už ty duchové odešly na to druhé místo. Lidi, teď už si dám nějakou pořádnou velikost. Třeba takovouhle, to je na Giant Alex, myslím si, že ideální. Nebo ještě trošku větší. Já pak ještě vyrostu, dám si takovou, dám si 40. A já ho portnu na tohle. Na tohle creepy místo, tady prostě ze země jdou ven takový výpary, tohle extrémně děsivý. Já ho sem portnu a pak se schovám. Nebo asi dám spectator jakoby, takže nebude vědět, že tady jsem. Se zvědavý, jak bude reagovat vůbec na to, že je na tomhle místě. Uvidíme. Jsem zvědavý, co na to řekne. Jde to zase. Co to je za výbuch? Tady vychází něco ze středu země nebo? Pustím znovu tu děsivou hudbu. Ne, to hrozně bojím, ale asi mám jít podívat nebo co se po mně chce, tak já tam doprostřed a proto mě necháte pak být. Tak jo, tady je to hrozně super, hrozně se mi líbí. Tak už jsem to obří Alex a jdu vyděsit. Hej! A co, nevyrostla trošku Alex? Já tě chci zabít! Proč bys to dělala? Ty jak jsme kamarádi, ne? Já tě zabiju! Ne, nezabíjej mě, jsme kamarádi, nejlepší kamarádi. Ještě se víc zvětším lidi. Ne, jsi trošku velká, ne? Já tady odpálím bombu, ne teď, a vymažu celý tenhle server. Ne, proč bys to dělala? Už se sem nikdy bohužel nepřipojí, koukej, co mám v ruce. Ne, nepoužívej to, můžem tady hrát spolu, použiju, zábava bude. Ne, nedělej to, ne, brne. Ne, to je dobrý. Nikdy nepřipojí. Ne, připojí, ne, těch ven kamarádi, nic. Odpálnu to teď. Ne, nedělej to, prosím, ne. To ti zaviruje počítač. A už ho nikdy nezapneš a přijdeš o Minecraft. Jdu to odpálit. Ne, já nechci přijít o Minecraft. Ne, nedělej to. Už já to musím udělat. Už se nikdy nezahraješ. Zahraju s bouchalem a s tebou, protože ty to neuděláš. Ne. Nastal čas to ukončit. Tak já odpaluju teď. Ne, nic neodpaluju. Koukejte se na to. Teď ho to zabilo. Co se to stalo? Ale, co děláš? Nevíš, co se stalo? Víš, co se stalo? No, co se stalo? No, jsem to já bouchal, já jsem tě celou dobu trolil. Co? Ty jsi no já ti nevěřím, že jsi bouchal teda. Proč bys mě trolal bouchala, Alo? No, jen tak ze srandy. No je to moc vtipný, ta nepřijde jako. Ale tak aspoň řekni, aby lidi dali like. Tak lidi dejte like teda, ale ať to bouchal příště nedělá. Jo a taky se mrkněte do popisku na můj super merch.